Dobrý den, já vás vítám u dnešního videa a dneska tu máme Grove a Garden. Mám tu zahradu, jo, a koukám se, že tu někdo má strašně dobrou věcičku. Lala. 160 bylo, to je málo. A mám 59, ale chtěla bych vyjít, protože jako to je taky hodně docela. Tohle to. Sakra, mám to jedno. Ještě si pořídím robuxíky. Pár. Ježišimare, já jsem se tu sekla. Tak, dobrý. Včera byl update a sbírala jsem tady ty krásné vajíčka. Jako fakt? Takže já si jdu otevřít tady to. Egg. Otevřem všechny naraz, ještě tam mám samozřejmě. Ty jsou krásný všechny. Pojďte sem. Ta housenka je tak mrostomilá. No ale tak nedivte se, jako ona je tou zahradu. Trochu jako To jsem nechtěla. Jo, když tak to jsou 3 stromy. No, tady máme Elder Strawberry. Tady máme včeličku, ta je krásná. Tak já to vyměním tady za tu Godzillu hroznou. Tak. No. No, nemá úplně nejlepší hodnotu, ale... Ne. No, takže... Tu sem taky dáme a ještě sem dáme tu housenku. Takže... Senka. Ne, to je želvička. Ach jo, já nechci prodávat. Ona je cute, ale... Potom tady máme ještě jeden mytikální egg. Tak, mythic egg. A ještě máme přece 2 egg. Jo, tady ty 2 vajíčka tu ještě máme. No, takže, tady to prodávám. Nepojď sem. Sakra, kde je? Tady. Ne, ona tam nejde. Džata mrcha. Já vždycky projdu se skákat. To je hrozný. No tak takhle. To nepůjde. Tady mají dostrašně hodnou. Pojď sem, pitku. Ta je strašná. Takže prodám tady tu. Je. A tady tu si dávám na zahradu. Jo, tady, housenka, čus. Já se kouknu, jaká je ta housenka. 5. Legendární, hustý. A tady máme ještě 2. Tady máme ještě poslat vajíčka a tady ty jdeme prodat. Tak. Dobrý den, pane obchodník. Ráda bych prodala tady to zvířátko. No, slušné prachy. Samozřejmě pište do komentářů své Robloxové účtíky, někoho si ráda přidám. Takže ještě prodáme tady tu želvičku. A nebo se kolik má hodnota, já si myslím, že taky prodáme. No, tak je dobrý. Co to má, týpek? To ses. Jo. To mám. Já to nepotřebuji. Toho mám jako fakt hodně. Co to je tohle? Nechápu. No, tak se jdeme kouknout, co máme tady v shopíku. Lala. Kupuju. Samozřejmě, ještě mám samozřejmě tak jednu zahradu. Mám 2 zahradky a tam je druhá. Tak jak jsem vytečil, mám 59 bilionů. Tak, to strčíme asi takhle semka.
Prosím, je to nějaká obří, úplně mě to jedno. Počkej, ještě tu mám, tady to. Tak. Jestli chcete, tady máme nějakou paní. Já vždycky jakože koukám na YouTube, úplně anglicky nerozumím vůbec. No, tak to už vůbec nerozumím. A co tady? Já to mám dát, jo, jahodu. Tak jako to není problém, tady mám skoro úplně všechno. Tady ty mojí druhý zahrádce. No, je trochu přeplácanější, no. Rychle, stav se. Tak, můžu. Ach jo. Rychle, postav se. Ty kuky, to má opři. Ten má Elden Stavberry. Mám 39 lajků, kámo. Jako. Jasně. Tak. Jako tady jedna Stavberry, jo. Jak jsi spřál. Tady to máš. Já prostě vyzkouším vždycky úplně všechno. Jo, to je pravda. Co to je? Nechápu. Jdeme další. Jo, tak to jo. Já už jsem nechtěla. Ale kámo, jak to tam můžu dát do prčic? Musím počkat na ten event. Ale to nechce čekat. No. Mezitím je nějaký tupový ty prostě. Mezitím ten, kdo by chtěl, tak samozřejmě se ho přidám, mám možná tady něco v tom tam. Mám trading ticket, takže vám můžu klidně nabídnout pár bilionů. Třeba 3 vám nabídnu. A samozřejmě musíte ukázat, kolik máte. A jestli pravda, tak si mě nepřejte. Milí zlatý. Já si jdu tady ještě něco vytvořit. Jo. What the f... No, to nechci. Kouknem se, co tu mají, jo. Dejte mi odstup. Jo. Tak, co tu mají? Co je tady to? Jako mám na to, ale úplně se mi do toho nechci. Tady je tohle, ale tady za to si zase můžeš koupit lepší ty semínka. Já prostě tady máš třeba. To mě zajímá, na ten punk vždycky. Takže asi si vemu toto. No, vidím to tady na to. Tak jo. Takže mě už zbývá jenom vzít jenom ty 2 věcičky. No, tady tam je na ozdobu. Ne. To ne. Tak, ježiš, já tomu jsem... Než se tam vyhrabe. Bla. Dobrý, už mám. Je menší, no. Tak. Tady ještě tak má sbírka. Koukejte, jaký mám malý mango. Jednou jsem na něj takhle z toho narazila. Takže. Pan Hrášek. Jo. Pojď sem. A pojď sem. Hrášku, pojď sem, dělej. No co tady se normálně bude crcat ještě. Mám tě. Mám hrášek. Lidičky, dajte si hrášek. Mňam. Může mít. Ale jako čum. Aha. Já jsem se celou dobu na špatnou stranu. Na špatnou stranu, lidičky, chápete? No. Ne, nechápete, že jo? Tak. Koukejte. Jo, ještě tady dám craft. A koukejte, jo.
Ono to po mně chce tady to. Teď to tam dáme. Tohle to tam dáme a teďka tam musím najít orange tulipan. Počkej, tam je orange tulipan jeden, ok, a ještě tady ten tam chcete. Ten vám hned můžu taky dát. Se nebojte. Tam taky dáme. A tak čím tam já jsem 28 medu. Tak musíme počkat 19 minut, to bude doba. Tak, jestli budete chtít další video a pokračování v Grove a Garden, tak dejte like a za 1000 lajků natočím další díl. Tak čusky busky.